Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo The Master Chief Collection, kdy jsme opět v Halo 4. Tentokrát už nás toho moc nečeká. A já přemýšlím, že tyhle filmečky budu přeskakovat, protože kvůli tomu, copyrightu. Ale nevím, no. Nechci být zase na vás extra šmejt. No, každopádně vidíme Cortanu a Master Chiefa, jak se Master Chief chystá odejít. Vlastně z Infinity. Kvůli tomu, aby zastavili toho Dideka. Tak. A... Takže budeme prostě se pokoušet zastavit Dideka v jeho questu k dosažení země a jejím kompletnímu zničení a tyhle ty řečičky, kecičky a tak dál a tak dál a tak dál. Dostaneme tady k tomu pelikána, abychom se neměli prostě, abychom tam nešli s holým zadkem, jak se tak nějak říká. Tak, jinak mám velký novinky, hraje hudba. Pokud se chcete přidat, tak do naší spartianské komunity k Halo 5, tak můžete. V popisku videa najdete odkaz na CLLR, což je celozrná legie Lorda Rohlíka. A máme už teda vlastní spartianskou Spartan, jak se to jmenuje, Spartan Company, nebo no, Spartan Company, máme tam vlastní teda takovýhle klan, můžete se přidat. Pošlete mi žádost, já přijmu žádost každýho, kdo prostě bude s náma Halo 5 mulťák hrát. Wow. Teď jsem ťuknul do toho, do mikráku. Takže jdeme na to. Zvedneme hlasitost a... Takže v odkazu v komentářích najdete... Teda v popisku videa, dole pod videem, najdete odkaz a tam akorát vlastně pošlete žádost o to, že byste se rádi přidali do mý Spartan Company. Bude to po vás chtít, abyste se přihlásili se svým Microsoftím účtem, co máte u Microsoftu a všechno bude super. A pak spolu budeme moci hrát a vymýšlet takovýhle nějaký krávoviny. Jsou tam různý fora, zprávy, takže se můžete domlouvat bez toho, aniž bych u toho musel být. A takovýhle věci, takže myslím, že by vás to mohlo zajímat a bavit, takhle dát dohromady nějakou komunitu s tím, že bychom se někdy mohli domluvit a dát nějaký společný zápas nebo něco podobného. Takže to by bylo toliko ke Spartan Company. Já si myslím, že to je naprosto skvělý nápad, osobně. Ale taky záleží, co za komunitu se sejde. Protože hlavní cíl tohle je zábava a ne nějaký, abychom se navzájem na sebe rozčilovali nebo tak něco. Body mi to nepřipisuje, což je zajímavý zase. Už si začínám zvykat. Tak, spartianský laser. Na čumáku pelikána. Tak. Si začínám zvykat na to, že mi to nepočítá skóre. Ještě by tu měl být někde jeden, ne? Není? Fajn. Jaký je tlačítko tady pro sestup? Ačko je pro vzestup. No, super. Dobrý. Saved. Jo, dobrý, sestup je tohle. Aha, OK. Ty šmejde. Já říkal, že tu někde seš. Dám tady na mě tohleto.
dorážet. Tak, šups. Dobrý, mírně nakloněný. To nevadí. No, ani jedna zbraň mi úplně nevyhovuje. Ale kašleme na to, jdeme dál. Jdeme dál. Ať se taky podíváte na fungování jiných zbraní, než jen těch mých oblíbených. Tak. Jinak tohle je mise, kterou z hlouby duše v Halo 4 nesnáší. Protože mi připomíná svým stylem strašně první Halo, který je opravdu strašně o backtrackingu. A to mě strašně vadí. Tak. Tak, jdeme. Jdeme tady něco. Jdeme tady něco tvořiti. A když vidím, kolik je tady těch lítajících blbin, kolik jich to vytváří, kolik tady povolávají těch hafíků, tak je mi z toho docela smutno, to mi věřte. Hele, light gun. Dips. A jdeme na to. Jdeme nakopat nějaký tyhle ty. Jdeme nakopat nějaký poranerský zadky. Chytej. No dobře, chci se rvát, tu máš. Přebijeme vše, co máme. Tak, kdo to... Wow. Musím říct, že... Tady seš. Tam to zase zmizlo. OK, tak. Tady je Knight. Měl být celkem v pohodě, když už je mrtvej ten jeho polétavý kamarádíček. Tak, tady ještě něco někde poletuje. Tady. Tak. OK, tak to bych dělal jeden. Ještě jeden zbývá. Tady vezmeme náboje, doufám. Máme další najtíček. Tak. Jo, to je střel kolem mě. To je střel jak... Když vypálil O'Neill z Atlantidy, ne z Atlantidy, to z Antarktidy. Vážně se chceš švát? Tu máš, no. Dostal si headshot, no, buf. Tak. Všechno dostává headshoty. O, brokovnice. Umřeš. Okej, tak asi ne. Ty šmejde. Takhle se schovávat. Že ti není hamba. Třebuji nabít trošku víc nábojů, když už tady jsme. Už tě taky rozčilovat nebude? Tak, opět přebíjíme vše, co máme. A těhle náboj budu mít ještě hodně. Brokovnici si musím šetřit. Srabe.
Tak, one more target. A. Zase dvě lítající mrchy. Tak. A teď by to chtělo sejmout ty dvě mrchy lítající. Jedna. Druhá. Fajn. Chceš servat? Víc knightů? Fajn. Čím víc knightů, tím líp. Vidím ještě jednou pesana, který zdrhá. Dobře dělá. Tak. Co myslíte, skočíme to? Co? Cortana, where's this coming from? No, radši to nebudu riskovat, už vidím, jak padám do té díry. Ale čistě teoretický koncept to byl celkem dobrý. Tak. Wow. Sakra, tyjo, ze všech stran, člověk se to snaží proběhnout a nejde to. Dobrá, nevadí. Budeme tady zkoušet už blbosti, půjdeme rovnou. Tak. Přehodíme tohleto. Teď slyšíme hlas Dideka, ale slyšíme ho jen my. Cortana ho neslyší. Takže se zdá, že nejenom Cortaně začíná v tomhle díle Halo přeskakovat. Úspěšně se s tím... Ale samozřejmě logická odpověď je, jak přišel Master Chief k tomu svýmu genetickému vylepšení. Tak tam je nějaká určitě mimosmyslová komunikace s... Forerunnerama. Tak šup. A kde seš? Tak. Ten měl ten foranerský bazukoid. Tak. Dobrý, druhá tower bude úplně v pohodě. Uvidíš. Tak, tady. Vlezeme si do pelikána, zvedneme to. Vyboostíme se na maximum a letíme k druhý věži. Jinak tohle vypadá opravdu nádherně, tady ty lítající stavby, ten klasický forerunnerský design, na který jsme zvyklí ze všech předchozích dílů. Prostě naprosto perfektní. Dostáváš na zádech. Skoro jak asgardská zbraň ta. Zvězdní brány. Ještě jeden, jo? Ty jo, ty jsi blízko. Tak tebe dáme hezky takhle smícháním obou předchozích. Moje letecké schopnosti se od minule samozřejmě rapidně zlepšily. Tak. Otevřete se dvířkama. A schválně, co nás... It looks like the carrier wave generator is located at the far end of this chamber. Find us a way across. Gondola should do the trick. Look for its activation switch.
take a page out of our old playbook. I'm going to tune your shields to emit an EMP at the same. Tak, na chvilku vypadl zvuk, nebo spíš mikrofon. Nevadí. Každopádně jsem se zrovna rozčiloval nad tím, jak mě tahle pasáž v Halo 4 strašně nebaví a strašně mi vadí, protože je to strašně laciný. Strašně laciný natahování herní doby, kdy vy musíte vlastně projít tuhle část s tímhletím kariérem a musíte vlastně projít dvěma naprosto identickýma místama, což je prostě naprosto otřesný a absolutně nudný. Jako jediná věc, která je tady fajn, je, že se jednou si bojujete proti kovíkům a po druhý si zabojujete proti, jak se jim nadává, no, na těm knightům. No. Což mě prostě strašně rozčiluje, že se uchylili k takovýhlemu naprosto pitomýmu kroku, který ze mě jako z hráče dělá akorát tak vola. Tak tady stejně nic nemám, tak si vezmu plazmovku. Tak. Plazmovku z logických důvodů tamhle na chlapce. Někdo se snaží být vtipnej. Kde seš? Tady no, tak jsem dal plazmovku tomu. Jeho malýmu kamarádovi. A hele, se zlatý eliťák. OK. Přesně tohle jsem čekal. Začalo se to hodit kolem mě trošku víc. No a checkpoint je samozřejmě až někde tady v západním Německu, tyjo. No a prostě takovýhle blbinky, takovýhle tyhle ty dokážou člověka fakt naštvat. U starých Halo, jako je Halo 2 a tak, tam se to dalo pochopit samozřejmě, protože je to stará hra se starým game designem a tak dál. Ale jako v takhle moderní hře takovýhle otravnej prvek prostě zamrzí, no. Zvlášť když je to Halo, který opravdu mám rád, no. Ano, chlape. Tady si můžu vzít suspenzor, kdybych chtěl. Cože? Mě zabila jedna rána z přehřátý plazmy, to si děláte srandu, ale už. No, tak tohle bylo opravdu velmi zábavný. Jako jedna rána z přehřátý plazmy mi má sundat štít a ne mě zabít. Tak. Tara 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 papa. Pa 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 pa. Takže to půjdeme hezky pomaličku, polehoučku. Hodíme granát. Tak. Sniper. Tady si vezmeme náboje. Přehodíme na plazmovku. To je jeden mrtvej, tam hodíme granát. No, je sebevražný grantík. Tady ještě ten zlatý eliťák. Dobře se kryje. To je šmej.
Dobře se kryl, no. Ale my máme už checkpoint. Oh, takže první část dobrý. Chtěl bych to vyměnit. Děkuju. Tak on má brokovnice, pokud se nepletu. Lepší je, že se na ně můžu takhle vykašlat krásně. Do prčic, to no, jsem přesně věděl. Že mě sundají zase ti psové. Krutí psové. Chce se prát a vyhrát. Tak já to zkusím druhou stranou. Když to nešlo touhle, tak to zkusím tou druhou. Tak abych to nebyl. Ano, hlasy země dělá šouvky. No tak umřete. Ach jich ouvej. Už chápete, proč tuhle část nesnáším? Protože je otravná. Jasně, tady frajer umí teleportaci taky využívá. Tak. Toho chlapce nedokážu zabít ani kdybych se na uši postavil, evidentně. Tady byl chlapec eliťácký. No ještě není mrtvej. Tak dobrý, mám tak málo nábojů, že se z toho můžu zbláznit, naštěstí tady jsou tyhle, takže půjdeme hezky pomaloučku, polehoučku. Člověk tím více snaží něco urychlit, tím víc to podělává a tím víc si to protahuje. To dělám úplně vždycky v téhle pasáži totiž. Protože mě fakt neuvěřitelným způsobem prudí. Tak jasný. Teď bych mohl ještě minout ten mostík. Tak. To by byl první most, teda první tenhle ten. Čeká nás ještě jedna. Ještě jedna takováhle bouda. Tamhle na té straně. Pro změnu, aby jako symetrie měla tady hlavní slovo samozřejmě. O chlapče. Tady seš. No jen abychom se tady nenudili, jako aby jsme nemohli obvinit z toho, že je tady nějaká slepá pasáž, kde se nic neděje, tak na nás hodili nepřátelé i v tomhle ranku, no. Tak ale my bychom se nezlobili, kdybychom se museli projet tady kousíček sami, ne? Nebo já bych se aspoň rozhodně nezlobil. Tak, kam se teleportnul, borči?
mnou. Tak si umřel, snajperský kámo. Jako už jenom to, že jste přesně tuhle pasáž mohli očekávat, co jste se do téhle místnosti podívali. Já a když jsem to hrál poprvé, tak je pravda, že jsem očekával, že jedna věc nás bude čekat na cestě tam, jedna na cestě zpátky. A ne, že tam obě dvě věci vrhnou na nás zároveň. No ale jakmile to vrhli na nás zároveň, tak už jsem si zase říkal, moje depresivní hlava říkala super, a teďkon oni na nás tohleto samý pošlou i na cestě zpátky. No, to se naštěstí nestalo. Aspoň myslím, že se to nestane. A já padám. Dobrý. Naštěstí není nějak závažně. Tak. Ten se nám doplnil štít, když už jsem hapal. Oho, to si nechám líbit. Tebe sejmu normálně, šmejde. Tebe taky. Ale ta brokovnice se bude hodit. To dva naraz, to bylo celkem šikovný. Že by hotovo? Tak. Náboje si tady vzít nemůžu. Nevadí. Aktivujeme teda tohle. Vezmeme brokárnu. Pomodlíme se. A jdu zase k blbýmu tomuhle. Blbýmu nástupišti. Tak a je to. A to bude velmi zajímavý. Kde seš? Protože za chvilku na nás zautočej, jakmile do toho vlezeme, tak nám to strhne štít a v tu chvíli na nás zautočej ty šmejdský lítací věci. Tada! Šmejdský lítací věci. Tak a teďko ne prostě posestřelovat. Samozřejmě musí nabíjet v tu nejhorší možnou dobu. A hodit si granát do obličeje, to totiž strašně pomáhá, víte? Tak jo, tak jdeme na to. Kde jste? Utěk! Utěk za roh! Štít doplnit! Ne, to nejde. Tak já myslím, že v Halo 4 jsem zatím umřel snad úplně nejvíckrát. Ale to je taky možný, že se prostě pletu. Dobrý. Lídek, rohlíčku. Opravdu hrát tuhle misi na Legendary je pro mě to nejhorší z možných peklíček na zemičce. Ty vole, no díky, ty jo. První, co se mi povedlo za celou dobu, co to hrajeme, zničit. Tak a došly mi náboje, takže musíme střílet tady tím brokovnicí. Což je jako dobrý, protože je to one shot kill, jo, ale když jste dost blízko, ale... Není to moc dobrý, když tady máte ještě tady kamaráda, který si s váma chce hrát na karate. No to, když se vám ještě probudí prasátka, aby vám hučelo do videa, tak je to úplně nejlepší. Cipni ty! Svinucho.
Oni se nějak rychle naučí, že k vám nemají jít jako na centiák. Abyste je mohli potom celkem snadno sundat. Ok, tak to uděláme. Další vlna. Další vlna kámošů. Sniperka to nepotřebuju. Tak a my můžeme teda vlíst někam. A tyhle ty frajery nesundáte ani granátem, to je na nich to úplně nejhorší. Abych možná mohl zkusit supresor. Hele, dalšího jsme sundali. A další. Aha! Suspenzor je na ně teda. To pravý ořechový. Co tady schovám. Doplním si velmi zbabělé náboje. Protože jsem velký zbabělec. Tak. Tak pojď. Umřej. Děkuju. Activate control. Děkuji. Umři, umři, díky. Díky bohu za ty dary, tyjo. Tak. Tak 32 minut už nahráváme zhruba. Což znamená pro nás, tyjo, že tenhle díl bude zase dlouhej. Nebo teda delší, no. Vteřinku vydržte. Oh, tak jsem zpátky. Nic moc jste nepřišli, jenom jsme prostě přejeli ten most zase zpátky. Takže... nic moc teda zásadního se nestalo. To se normálně říká o prozkoumání tady. Jestli tady není něco zajímavého. Nějaká lepka třeba. No, asi ne. A pak, že Halo není o prozkoumávání. Každopádně teď to začala hrát zase copyrightovaná písnička, takže už se těším na ten strike. Uvidíme, jestli se náhodou třeba někdo nesmiluje, nesne to a neřekne si ne, rohlíku. Už jsme těch dali asi 20 za celou sérii, o 30 dílech, o 35 teďkon. Tak přece ti už necháme bejt, ne? No. Určitě ne, takhle to nechodí, to by bylo moc snadný. Tak šup zpátky do Pelikána. K našemu poslednímu cíli. Naší poslední destinaci. OK. Tak mi ukáž waypoint. OK, vy jste tu šéfka, paní Cortano. Otázka zní. Budou tam naši kamarádi kovíci? Pokud ano, bude jich tam dost na to, abych je mohl zabít. A pokud ne? Those defense spires we keep running into are being controlled from this tower. Get me to the control room and we might be able to reposition them to block the Didact ship from leaving. To je přáním rozkazem, Cortano. Tak hezky pomaličku. Tak jdeme tedy do poslední třetí věže, protože v Halo platí pravidlo třikrát a dost. Všechno tam děláte ve třech vyhotoveních. Odrážíte, když odrážíte vlny nepřátel, tak odrážíte tři. Když máte zmáčknout nějaký tlačítka, tak jsou to taky vždycky tři. A takhle ve třech děláte naprosto všecko. Poletíme do třetí věže. Skoro jak průlet hvězdnou bránou. A šup, jsme nahoře. Aha,
OK. Woohoo! Já jsem běžet, já jsem skokan, já jsem totiž nepřekonatelný Master Chief. Tak. Tamhle nějaký kámoš. Věže. A mám takový pocit, že i tady se dá lítat z Banshee. Do prčit! No jasný to jo. Já věděl, že k tomu jednou dojde a já budu muset spadnout. Do zapomnění. Ale že takhle blbě se skočím, to mě teda nenapadlo. Tak. Samozřejmě nabízí se jednoduchá cesta jít přímo za tím, že jo, ale... To byla pořádná oslavička, konečně. Konečně něco pořádného. Tak. Čau chlape. Chceš pokecat? Jo, takhle dlouho mátit jednoho gruntíka. To je ostuda. Ale tady je. Tady jsem viděl karabinu. Nebude oslava. Ale no tak. Karabina. Bereme karabinu. Tak. Tak, hezky k nohám. Jsem jim doručil smrt. Tady si místo supresoru vezmu teda plazmovku, opět. Okej. Tak. OK, tak to by byl zlatý eliťa. Nebo jinak barevný, ale nebyl zrovna příjemný. O jo, chlapci, omlouvám se. A se tu příliš nezdržím. OK, tak asi zdržím. To by byly tyhle záležitosti. Ono, když jste šikovný, tak se vám může stát, že toho huntera dokážete schodit z toho... z tohohle... toho, mně se to stalo, tuším... OK. Ten hunter se umí pohybovat evidentně rychleji, než jsem myslel. Okay. Tak. A zase spadnu z mostu. Ty mostíky, přidejte na ně zábradlí pro takový nemohoucí blbce, jako jsem já, tyjo. Tak, dojdeme si pro brokovnici. Na hantříky. Potřebujeme tam být už včera. To je ten druhý. Rád bych skončil v hantřím sendviči. Ach jo. Brokovnici, rohlíčku chceš, brokovnici.
Pam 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 parara pam pam. Zdá se mi to, nebo mi to jde s každou vteřinou hůř a hůř. Ano, jde. Tyjo, dát tomuhle Grantíkovi headshot až na nějaký pátý pokus. Tyjo, proč mi to dneska tak těžce nejde? A to jsem se rozcvičoval v mulťáku. To je jeden. To jsou ty granáty tady někde. Tak já si snad, jakmile zabiju tohohle huntera. Dojdu pro další náboje do té brokovnice. Abych měl zásobu, protože buchví, co mě čeká, opatrovejš. Tak, uf, tyjo. Teď jsem ale zase spadnul z toho mostu. To už by bylo moc. To už by bylo moc i na mě. Na moji chudáčka maličkou hlavičku. Tak. Jsme opatrovíše. Co jsi říkal? Jo, tady je možný vítat s tou benší. Co ví co, no to je doporučovaný. Tak si tady jednu vezmem. Tak tady máme jednoho kámoše, který si s náma chce pokecat. Tak mu to dopřejeme. Dobrý je, že tady po vás jdou fakt tak slepice po fusu. Ze všech stran. Už nemá křivílka! Unik. Dělej, otevřete se vy blbý dveře. Nebo ty se otvíraj, opatroníš. Jo, to bylo těsný. Tak. To by byla další pasáž. Another passage. Tak, hurá, hotovo, mise. Jsem se spotil zase jednou. Tak. Fíha, Cortano. Začínáš si zase trošku nesoustředit. V klidku, Cortano. V klidu. Vytrýv Cortana. A teď bude zase... klasický Master Chief. Tak. Do toho prostě ten nejepičtější song z týhletý... Z týhle hry. Tak. Woohoo! Tak. Skočili jsme do prázdna, Leap of Faith. A Master Chief tady letí vzduchem, jako by se nechumelilo. Když ono se moc nechumelí, to je pravda. Tak, mě by zajímalo, z čeho je ten nůž teda, jako. Tady je to strašně drsnej. Takhle zapíchnout se do lodi. Buď je ta loď
z něčeho velmi měkkého, anebo ten nůž z něčeho extra tvrdého. Tak a Dajdeková koule zapadne přesně na místo v této lodi. A díky tomu může Dajdek, jelikož se otevírá celá planeta, tak může Dajdek v pohodě odletět, vstoupit do Slipspaceu a pokračovat ke svému cíli. Jinak Master Chief je, jak už bývá u něj takovým zvláštním zvykem, tak prostě na povrchu lodi. Normálka, prostě Master Chief se už se nezdržuje s tím, že by na tu loď nastoupil, když se jde do hyperprostoru. Ne, on prostě se drží jako klíště na jeho povrchu a je spokojený a šťastný jako blecha a vůbec. No, přejme mu to. Proč bychom mu to konec konců nemohli přát? Tak a já doufám, že se vám teda dnešní Let's Play líbil, i když byl plný smrtí a dalších hrozných věcí, kterých samozřejmě je mi velmi líto, ale i to k Halo patří, protože je to velmi těžká hra v jistých místech a zvlášť, když si to snažíte nějakým způsobem ulehčit a urychlit. Takže se mějte krásně, skladejte básně a u dalšího, tentokrát už předposledního dílu našeho Let's Play ze hry Halo The Master Chief Collection se uvidíme zase zítra, protože potřebujeme dohnat zpoždění, které jsme nabrali a Halo 5 konec konců vychází už příští týden. Takže ještě jednou se mějte krásně a skladejte básně.